Takže zdarec lidičky a vítejte zpátky u pět nocí u Freddyho. Začínáme noc druhou, věřím si, že to uděláme, ale nejsem si jistý. Každopádně hodně lidí se mi ptalo, ať pokračuju, že chtějí víc, tak prosím, když vás baví mě vidět podělanýho strachy. Tak jo, je půl jedný ráno, takže už mi nemůžete říct, že hraju ve dne, nebo ve světle asi teda jo, bohužel nemám lampičku u stolu, ale hej, no, fuj, teď jsem se vylekal úplně sám, dobře. Takže, vy, Magoři, je to na... Hezky se nabíjí. Ne, ticho buď, tak hodně. Tak, paráda. Takže, já potřebuji zjistit, jak se tohle to dělá rychle. Mezerník nic nedělá, dobře, takže musím ovládat myší, tohle co se vybíjí už o dost rychlejš a já musím, wow, ty vypadá furt rozmrdeně, no do prdela. Každopádně u téhle hry bejvávám hodně zprostej, můžete hádat třikrát proč, protože se u ní bojím a ty zvuky, zůstaňte tady, kuře, Freddy a Bunny, vy zůstaňte tady, doufám, že se tak jmenujete aspoň, protože holy shit on the stick, ne, nikdo tady nebude, tady taky ne, že ne, ok, tady nikdo není, takže jak jste si všimli, člověk tady tomu, Freddy, tvoje hlava ti tak nějak upadl, wait, co děláš tam, neměl bys být někde tady, no, v tom budu, holy shit, co je, ne, oh fuck, me, já jsem zapomněl. OK, tady ten box, hezky nabijeme. Je 1 hodina ráno, jsme teprve na začátku a už se cítím jako že prohráváme, OK, nikdo, ne, nikdo tady ne, OK, tady taky nikdo. Ne, vhodný buďte všichni, ano, takhle se mi to líbí. Zatím máme ventily čistý, nikdo, oh fuck, Bunny, ahoj, ty držko jedna, plesní vás, to balloon boy, ahoj. OK, takže... OK, musíme hlídat Bunny, protože Bunny očividně má periodu, ne Bunny, Bunny zůstaň tam, OK, Bunny je tady. Což se mi zrovna třikrát nelíbí, ale co s tím uděláme, takže nabijeme zase box, aby na nás nepřišla, ne, zůstaň tady, klid, budeš tady, je teprve 1 hodina ráno, vůbec se mi to nelíbí, tamhle Freddy, OK, to je v pořádku, trochu to, oh shit, ne, zůstaň tady, hodná buď, OK. Holy shit, chicken, co tady děláš? Ne, nepůjdeš se na ně podívat, že ne? Holy fucking mother of god. OK, oh shit, to jsem nechtěl. OK, ne, chickne, ne, chicky chicky, ne, chicky chicky boom, chicky chicky boom boom, chicky chicky boom boom, ej, OK. What the fuck, co děláš tamhle, Freddy, ty se taky hejbeš, bože, ta druhá noc. Wow, to tady nemá být, holy fucking, oh fuck. Ne, začíná hudba, holy fuck, ne, to jsme si, ne, balloon boy, ne, zlej kluk, ne, oh shit, já musím natáhnout tohle, ne, nechte mě na pokoji, protože já se nechci posrát, ne, Wolfe, zůstaň pryč, ne, já tě vidím, tebe taky vidím, všichni zůstaňte pryč, ne, vidíme se, ok, vy máte být nehybný, ok, tady se mi to nelíbí, ok, zůstaň tady, ne, balloon boy, ne, fuck me in the air, oh shit, ne, Freddy vypadni odsud, oba víme, že to nechceš dělat, a je teprve 2 hodina, takže máme hodně daleko do konce, to vážně nechcem, takže Freddy, no tak, táhni, OK? OK, jak se máte tady, ha? Co tady dělá? Oh, Bunny, no tak, to není třeba, aby se takhle moc přibližoval. Ty zůstaň tady a já musím natáhnout tenhle box, takže doufám, že mě teďka nic nezabije, protože jste jo... Oh, fucking shit! Chicken, ty kuře jedno. Dobře, to nedopadlo tak, jak jsem doufal, že to dopadne. Dobře, tak pokus číslo... 2. Dáme. OK. Takže, začínáme od znova, noc číslo 2, jdem rovnou na to, dám tomu ještě jeden pokus, aspoň vidíte, jak se bojím. Fuck me, tyjo. What? Co se děje? Hro? Už to jede, paráda. To není příjemný, takže, vy zůstaňte tady. Pane bože, ty zůstaň tamhle, já jsem měl za to, že ty jsi nefunkční, fuj, co to tamhle máš za držku? No. Očividně všichni fungují, tamhle dveře jsou už otevřený, to je špatný znamení. A tady jsou všichni, OK, tohle si to teda nabijem, OK, nikdo tady není, OK. Paráda, tak jo, jdeme na to. Ne, ty zůstaň tady, vy zůstaňte tady všichni, tak hodný buďte, vidím tě Bunny, kuře, oh my god, fuck me.
To je tak nechutná atmosféra, zůstaňte tady všichni. What? Bych přišel, že jsem tam viděl něco bliknout. OK. Takže musíme naběhnout tady to zase jednou. OK. Aspoň do 3/4. OK. Zatím tady jsou všichni. Paráda, máme. Ne, zůstaň tady. Proč tak vrčí divně tenhle ten idiot? OK. OK. Zatím dobrý, nikdo není na chodbě, nikdo není ve ventilech. To se mi líbí, ale rychle se vybíjí baterka. OK. Naserte si. OK. Tak jo. Pomrkneme chodby. Ne? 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 Ne, zůstaň. Hodnej, Fido. Co? Vy se tady máte dobře, že jo? Nevíste na... Oh, fuck! Ne? Ne? Oh, to chce klid. OK. Ne. Ne. Klid, OK. No, ne. Oh, chicken! Ne, Balloon Boy. Drž hubu, Balloon Boy. OK, takže... Freddy tu zůstal sám, Chicken je venku, Bunny je tady a už se to začíná dít. Odbyla jenom 1 hodina a už, ne, zůstám tady, OK. Oh, fuck me, už to nefunguje. Baterka z nějakého důvodu nejde na chodbu, ahoj. Tak co, líbí se vám tohle z toho, OK, já tady s tebou moc, Chickne, víš, že nemám narozeniny, takže klid, OK, tady to doběhnu, protože fuck me in the ass. OK? Ne, nikdo ne, začíná ta nechutná hudba, kdy jumpscarou. OK, ne. Ne. Zůstaň tady. Ne, Bunny, zůstaň tam, ty. Holy fuck you! Fuck you. Vidíš, mám svítilnu, svítím na tebe. Klid, začínám se potit, je to nechutný. A... Holy fuck! Viděli jste ho? Co tam děláš? Ne, holy fuck, to je strašidelný jak svině. Ne, ty magore jeden. Holy shit, ne. Hele, hele, hele. Ne. To vám zakazu. Ne. Hele, já se potřebuji tady v klidu naběhnout. Tohle ne. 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 Oh, fuck me. Co tam děláš? Brouku. Ne, už zase. Dobře, tak já si jenom. Tady to třeba přežiju, OK. Holy fuck. Ne, ne, ne. Oh, fuck me. Ty vole, kolik vás tam je? Holy shit. To fuck ne. Oh, Chickne, Chickne. OK, já si musím vzít tady to, protože... tohle to není dobrý. Ahoj, Bunny, všichni se spikli na mě, očividně. OK, takže běž do prdele, ty taky. Ano, ty taky do prdele. OK, to nevypadá dobře, vůbec to nevypadá dobře. A já nemám žádnou baterku, výborně. Oh, shit, oh. Ahoj, ty jsi mi tady chyběl, OK. Ty jsi mi tady vážně chyběl. Oh, fuck me. OK, nemám baterku. Ahoj, ty... Ty vole. What the fuck, co to s nima je? Čau, brouku, vypadáš sexy. O, oh, Bunny, no tak. No tak. Jsou 3 hodiny ráno, já na vás nemám náladu. A tady v reálu je 1:30 ráno. Fakt to není dobrý, OK. Ne, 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 OK, naběhnem. Oh, fuck me, ne, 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 tady, hele, tady to. Ne, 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 ne. No, snažil jsem se. Ty vole, skrz celý den jsem se nespotil tak jako u téhle z té hry. Takže to pro některý není strašidelný. Oh my god, málo mi jeblo. Každopádně doufám, že se vám pokus druhý noci líbil. Pokud chcete víc, nezapomeňte dát like, napsat komentář a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čuste, fréři!